Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta, Svobodného rádia, je energetický odborník, zakladatel spolku, politického spolku Jasan, nebo ono to je v podstatě hnutí, pan inženýr Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, já vám přeji dobrý večer a vítám vás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý den, dobrý večer spíš už, takže jsem tady. To jsem rád, že jste to stihl. V první řadě by mě zajímalo, jak postupujete. Posledně jsme se bavili o tom, že jste založili to hnutí, protože jste zjistili, že bez vstupu do politiky neprosadíte u politiku nic. Takže jak pokračujete v tom, řekl bych, seznamování veřejnosti s vaším hnutím? No tak my jsme hodně teď dělali na tom, abychom dali dohromady webové stránky, které se nazývají jasan.nezávislý.cz. Takže tam máme řadu našich rozhovorů, máme tam naše stanovy, máme tam naší program, máme tam naše i fotografie členů toho vedení a tak dále. Máme tam všechno, víceméně to dalo dost práce. No a potom vlastně začínáme tak nějak rozdávat různé rozhovory a chceme se napojit na všechna možná média a všechny možné televize a začít propagovat. Jak víte, my nepropagujeme toho, abychom my někde se dostali do té vlády, ale jedná se nám o to, abychom nějak více zviditelnili ten náš program, který vlastně zahrnuje těch 12 bodů, které jsou uvedeny ve stanovách, ale i na našem webu. A ty tedy považujeme jako za zásadní a ty chceme tedy prosazovat i s pomocí občanů. Protože v podstatě tohle hnutí, to není, já to pořád říkám, to není hnutí, jak se nám snaží vnucovat, které má odebrat voliče SPD nebo komunistům nebo dalším alternativním stranám a hnutím, ale my vlastně cílíme na lidi, kteří jsou všeobecně nespokojení, zejména voliče pětikoalice, kteří se nám teďka chodí hromadně omlouvat za to, že je volili. To znamená, jako podchytit tyto lidi, kteří celkem asi v nějaké dobré víře zvolili pětikolku, která potom samozřejmě nesplnila nic z toho, co slíbila. Takže jako teď hledají nějakou alternativu a zároveň si myslím, že jsme hodně, hodně sociálně zaměření, takže jako samozřejmě vítáme ty lidi od spoda, kteří by nám také mohli pomoct na té regionální úrovni. No. Takže zatím dáváme dohromady naše řady, kromě těch pěti členů toho našeho, dá se říct, vedeního, což je jako Jan Dejsek, místopředseda, Zdena Niklová, Bronislav Sedláček, Petrov, právník, který právě dneska podal trestní oznámení na vládu. To se k tomu se dostaneme. No a já jsem tam teda jako předseda toho hnutí. Tak máme kolem sebe 40 předních odborníků, takže pokud to jsou i taková jakoby jména jako Petr Blahinka, že jo, a pan Pokorný, skvělý klimatolog, je to Radek Novotný, voda a desítky dalších. A když nám někdo vyčítá, no jo, ale vy nedáte dohromady vládu, no tak dáme. Z těch 40 lidí, ale plus další lidi, kteří třeba nebudou členy našeho hnutí. Nám jde spíš o to, aby chom podporovali lidi, kteří chtějí tady tu zásadní změnu toho, co my považujeme za naprosto zásadní, to je změna ekonomiky, energetiky, zemědělství, voda, lesy, potravinová soběstačnost, zajištění obrany, ochrany České republiky českými vojáky, obnova školství na základě myšlenek Jana Amose Komenského, zajišťování dostupné odborné péče zdarma a zefektivnění státní správy, udržení sociálního smíru. To jsou takový, jako samozřejmě jako první bod,
zachování nezávislosti a svrchovanosti České republice, protože si myslíme, že tady jsme také ohroženi. Takže my takto jsme si to nakoncipovali a teďka se budeme snažit seznamovat lidi s těma našima cílema, myšlenkama, získávat je proto, že taková ta představa, když nezvolíte Fialu, zvolili jste Babiše, proč? Jako když na západě vznikají strany, které mají 20, 30, 40% podporu a vznikly z ničeho a během pár měsíců tu podporu získali, tak si myslíme, že něco takového je možné jako i v České republice, protože jestliže současnou vládu už podporuje jenom 10-15% lidí, tak si myslím, že je to úplně celkem jednoznačné, že ti lidé buď to jako se pokusí o nějakou zásadní změnu i s naší pomocí, anebo teda nebudou dělat nic a to potom je špatně a potom tedy můžou čekat i nejhorší scénáře, o kterých se budeme bavit. Ale třeba taky zajímavé, že jsme natočili rozhovor, nebo já teda, právě taky o té kazetové munici a o tom, jak se vyznamenal náš ministr zahraničí. A vlastně jsme tam také uvedli, nebo my uvádíme už dlouhodobě, že tedy tato vláda nás přivedla ke krachu hospodářskému, že máme nejvyšší tempo zadlužování, máme největší pokles výroby HDP, jo, a to je jedno za druhým, co je, takže prostě nejvyšší zhoršování životní úrovně. Tak jako k těmto myšlenkám se ku podivu teda přihlásil prezident Zeman, který vlastně ve svém vánočním poselství vlastně zopakoval všechny ty naše věci, které my kritizujeme opakovaně, ale tak nejenom my, vím, že třeba i SPD nebo její komunistická strana, tak jako se k tomu přihlásil a vlastně on vyzval lidi k takovému tomu legitimnímu odporu. No. A to si myslím, že je legitimní, nenapadnutelné a reálné to, co tedy by se mělo dělat, aby se tady něco změnilo, protože tak, jak se budeme bavit, no tak ten závěr toho, co bylo dneska v tom článku v Parlamentních listech, kde jsem byl, tak vlastně ten první věta nebo nadpis byl, že říkám, že tato vláda nás přivedla do nejhlubší ekonomické krize, hospodářské, energetické, zemědělské a navíc nově se nás snaží zahnat do války. Takže to už si myslím, že je to zásadní závěr a tvrzení, aby tedy se probudili nejenom ti, kteří už rok, dva, tak te sledujou ty zásadní věci, ty hrůzy, co se tady dějou, ale prostě ta široká masa lidí, protože já se přiznám k tomu, že ať jdu kamkoliv a kdekoliv, oni ty lidé se to kolikrát bojí přiznat, ale prakticky všude vám řeknou, ať jdu do hospody nebo ke kadeřníkovi, nebo já nevím, kam všude vlezu, tak oni všichni, tak jako ne, že by mě zdravili a řeknou, pane Štěpán, my vás známe. No, to znamená, že to sledují už miliony lidí, tyhle nezávislé spolky všelijaké a tady jde o to, abychom to proměnili v činy. Tak to jenom tak na úvod. Když jsme se bavili teďka, než se dostaneme k těm dalším důležitým věcem, prezident Petr Pavel využil, podle mého názoru soukromého, osobního, využil rozjitřené nálady společnosti, která se zabývala jenom tou tragédií z 21. prosince, a tak Stiernix oznámil, že on bude podporovat co nejbližší přijetí eura. Načež to podpořila samozřejmě pětikolka, ale ozvali se nějací další nezávislí ekonomové, kteří říkají, že v případě přijetí eura v této době, takže to bude úplně totální ekonomický kolaps republiky. Jak to vidíte vy, pane Štěpáne, a vaše hnutí, tu snahu o urychlení přijmutí eura, i když podle mého soukromého názoru stále ještě nemůžeme splnit maastrichtské podmínky? Já si myslím taky, že neplníme prakticky žádné kritérium a kdyby si někdo udělal prognózu našeho vývoje,
tak je naprosto nereálné to, co říká vláda Petra Fialy. V roce 24 bude líp a v roce 25 už bude všechno bezvadný. Je to pravý opak, bude pořád hůř a hůř. Jo, takže když si toto a ty západní agentury nejsou, bych řekl, hloupé a tohle pečlivě zvažují, takže si myslím, že by nás ani nevzali, ale kromě toho, že samozřejmě podnikatelé, pokud obchodují s cizinou, tak to, že si musí zajistit kurz, jo, tak samozřejmě něco stojí. To není jako příjemné, že hodně těch plateb euru už probíhá, z tohoto pohledu by to byla výhoda, že by ušetřili. Ale já tady vidím jedno veliké riziko, které už se opakuje více než rok, a to je naprosto zásadní. My přijmeme euro, což znamená, že všichni lidé, podle nějakých údajů, mají lidé ještě staré úspory za 3,1 bilionu korun. Taky jsem četl. Ti lidé, teda když přejdeme na euro, no tak budou muset vzít ty koruny, všechno, co mají doma, to není málo. A myslím, že i miliony lidí mají více nebo méně českých korun někde uschovány na zlé časy a té koruně věřili. Oni to musí dát do banky, tam se to všechno konvertuje na euro, ale už tady je plán přechodu na digitální euro. S digitálním eurem se dá velmi snadno manipulovat, neboli také se může stát, že jednoho dne přijdeme k bankám a banka řekne, ale my jsme všichni zkrachovali, všechny ty západní banky, protože oni jsou provázané, jestliže zkrachuje jedna, tak to bude řetězová reakce. A to je jejich zadlužení obrovské, neboli já vidím to riziko toho eura a to, že v žádném případě my taky proto máme jako jeden z těch našich bodů, že chceme zachovat českou korunu, jo? Zachování české koruny, včetně zachování hotovostních plateb, jo? Protože tady vidíme obranu proti tomu šmírování lidí, pokud používá karty a další věci, si to ty mladí neuvědomujou, tak všechno tohle může skutečně vést k tomu, že my všichni přijmeme o peníze a vlastníci těch bank si to prostě stáhnou domů a hotovo, protože zdůvodní, že banka již dále nemůže, protože je zadlužená tak a tak, tak jako zkrachuje firma, zkrachují banky a pokud nemá někdo doma zlato, stříbro, diamanty a nějakou měnu ještě další třeba, jo, které, na kterou by se dalo spolehnout, tak vlastně přijdou o všechno. Jo? Takže tohle riziko je čas od času zmiňováno v tisku a já tomu docela věřím, že to je jeden ten důvod, proč máme přejít na euro. Že to je ten hlavní důvod, proč cpou Českou republiku do toho, že ačkoliv neplní žádné kritérium pro přijetí eura, takže toto je ten hlavní důvod, aby toto se stalo a takto jsme přišli o veškeré peníze. To je jedna věc a ještě druhá, pane Štěpáne, a to je, že bychom museli podepsat při vstupu do eurozóny ten fiskální pakt, to znamená, že bychom dopadli zřejmě jako Slovensko, které když vstoupilo do té eurozóny, přijalo euro, tak si muselo vzít u Mezinárodní banky úvěr, aby mohlo zaplatit povinnou platbu krachujícímu Řecku tehdy. Takže to je další nebezpečí, které by nám mohlo tady hořit, které by nám tady mohlo hrozit. A to je právě ten fiskální pakt, který je součástí přijetí eura povinný. No, já si myslím, že toto taky je to riziko, že jo, ale jako když vemu to naše tempo zadlužování, jakým se zadlužujeme nejrychleji na světě, tak se může stát, že za několik let už budeme na úrovni Řecka a pak se na nás budou muset skládat i ostatní. Jo. A oni se na nás skládat nebudou. Vemte si, to je právě to, že člověk to viděl na případu té nové hnutí, nebo teď se to jmenuje nějak Libertáž, nebo tak, kdy tato huť krachuje zcela evidenčně, potřebuje obrovskou finanční injekci a stát řekl, že nic nedá maximálně z těch 3 miliard na celý průmysl jim něco dá.
Ale v Itálii se stalo něco podobného. Premiérka Meloniová zavolala na Evropskou unii, eurokomisařka přijela a dala té huti 20 miliard. Jo, a to přesně vidíme, jak oni se chovají k těm státům, dá se říct, na západě a k těm státem na východ od Berlína. Jo? Že prostě tady na to si musíme dát pozor, že jako nás berou pořád jako druhořadé a takové ty, kteří budou, a když by to nebylo v rámci toho eura, tak nás zadluží naše vláda podpisem smluv, o kterých ani nemáme tušení a který podepisují, vždy vůbec nerespektují legislativu, odsouhlasí si výjimku z platných zákonů, aby to nemuseli dávat schvalovat, a schválí to 50 miliard, 10, 20, schvalujou. Jo. Takže oni, aby nás dostali na kolena, tak můžou, to euro není zdaleka jenom jediný nástroj. Myslím si, že jako horší je činnost této vlády, která nás jako ničí strašlivým způsobem. Tak a teď se dostáváme k tomu, jak jste o tom už hovořil, tady mi Česká republika, a my jako z oficiálních zdrojů jsme jenom věděli, že Česká republika dodala ukrajinské straně nějaké raketomety, nějaký tyhle ty, a že s tím bylo stříleno na Ukrajinu, na Rusko, na Belgorod, a ruská strana, že strašivě rozčilovala se v Radě bezpečnosti, volala si tam našeho ministra zahraničí Lipavského a ten je tak statečný, nebo spíš zvabilý, že tam ani nepřišel a nevytmavil jim to teda. No a pak jsme se ale dozvěděli, že ono se totiž nejednalo o nějaké normální raketle, ale že se jednalo o kazetovou munici, která byla odpalovaná na civilní cíle, a to je něco příšerného. No a já jsem se dozvěděl, popravdě řečeno, od vašeho materiálu, nebudu se sebe dělat něco, co nejsem, že jste se chystali podat trestní oznámení v naší vládu. Ten materiál je staršího data, dneska máme 8. ledena. Jak je to daleko s tím vypracováním a podáním trestního oznámení na naši vládu za obchodování a dodávání kazetové munice, která je Ženevskou konvencí zakázána? No, my to skutečně, to trestní oznámení jsme podali dneska, podali ho naši právníci, oni roky studují zákony nejenom české, ale i evropské a vůbec globální, a z toho si udělali určitý obrázek o tom, že my vlastně jako Česká republika jsme se zcela jednoznačně zavázali, že tuto munici, ale i ty raketomety a tak dále nebudeme vyrábět a nebudeme ji nikam dodávat. On to podepsal tehdy pan Schwarzenberg, tuto úmluvu o kazetové munici, už v roce 2008. Opakovaně to potom bylo potvrzeno a úmluvou s touhletím vyslovil souhlas i parlament České republiky a prezident ji ratifikoval. A toto ratifikace je uložená u generálního tajemníka OSN dne 22. září 2011. Jo? Takže toto vlastně znamená, že Česká republika nesmí vyrábět kazetovou munici a staré zásoby, které ještě vlastnila, nesmí dodávat do jiných států. Jo, takže to je naprosto zásadní, že my jsme zavázáni legislativou českou i mezinárodní, a proto jsme právě podali to trestní oznámení konkrétně na ministra vnitra, ministra zahraničí, ministryni obrany, premiéra, jo, abych někoho nevynechal ještě z těch největších. A jenom bych chtěl říct, že jeden z těch paragrafů, ze kterých jsme vycházeli, které se analyzovali naši právníci, ten se nazývá příprava útočné války. A tam je řečeno, že kdo přivodí pro Českou republiku nebezpečí války, a to jednoznačně tím, že jsme dodali raketomety a tuto munici na Ukrajinu s žádným omezením, to znamená, že Ukrajina je může používat na civilní cíle, tak to vlastně
by potom umožňovalo i odvetné akce, to znamená, že bychom něco podobné útoky mohli očekávat z ruské strany na naše města. A to se nám nezdá, že by bylo to pravé. A takže podle toho paragrafu 406, kdo přivodí pro Českou republiku nebezpečí války, bude potrestán odnětím svobody na 12 až 20 let nebo i výjimečným trestem. Z toho vycházíme, tyto paragrafy tam uvádíme. Podněcování útočné války, paragraf 407 a potom paragraf 411. Použití zakázaného bojového prostředku a nedovolené vedení boje. Přesně to, co to je tohle. Ano. Jo? To znamená, kdo nařídí vedení boje zakázaným způsobem, nebo ten boj sám vede, bude potrestán odnětím svobody na 2 až 10 let. A Ministerstvo zahraničních věcí o sjednání úmluvy o kazetové munici číslo 18/2012 sbírky toto potvrdilo, že to je zakázaným bojovým prostředkem a to včetně kazetové munice. Takže jak je možné, že do dneška naše ministerstvo zahraničí nijak nereagovalo, to vlastně z té ruské strany, to byla jenom výzva o vysvětlení. Vysvětlete nám, protože je známo, že pokud někdo vlastní tento typ zbraní, tak si podepíše s Ukrajinou dohodu, podle které ji Ukrajina nemůže používat na civilní cíle. A to se týká britské rakety Shadow Storm, americké MLRS, rakety HIMARS. Takže tam byla podepsána s Ukrajinou, že nesmí používat tyto zbraně na civilní cíle. A vlastně to, co chtěli Rusové, bylo jenom to, že aby ČR doložila, že také zakázalo ukrajinské armádě používání českých zbraní proti civilnímu obyvatelstvu, protože ty naše raketometry Airman Vampire, tak vlastně se tady říká, že úplně tiše je Česká republika tak nějak tajně předala na Ukrajinu bez jakéhokoliv omezení jejich využití. To znamená, že my jsme se stali podporovatelem mezinárodního teroristu. A víte, co to je mezinárodní terorismus? To je něco jako Severní Korea. Nikdo s váma nebude obchodovat, nemáte přístup k mezinárodním penězům, jo? A řada těch, nikdo tady nebude investovat a to ty západňáci tady investovat nebudou u nás, když jsme toto provedli a nějak jsme to neodůvodnili a neodpověděli, tak ale všimněme si, že ani žádný západní stát se za nás nepostavil. Nikdo. Takže nás to nechali úplně samotné. No a určitě ruská strana velmi brzy, jak si přes OSN uplatní to trestní oznámení na Českou republiku nebo i jednotlivé osoby. My prostě si myslíme, že něco takového je absolutně nemožné a vlastně to souvisí s tím, co právě řekl prezident Zeman a co my právě taky jsme využili jako právní zdůvodnění toho našeho trestního oznámení a toho stanoviska JASA. Státní orgány musí jednat v soustavu s článkem 112 ústavy ČR. Pokud stát vypovídá poslušnost, lid má právo postavit se na odpor v souladu s článkem 23 listiny práv a svobod a vypovědět státu poslušnost. To znamená, to, co říkal i prezident Zeman, veškeré akce legální, ať už jsou to všelijaké stávky, shromáždění, protesty, všechno možné, co jde uplatnit na poslance, senátory, soudce a na všechno, tak jako to udělali v Rakousku, jako to ode dneška dělají i v Německu, tak všechno tohle, aby se začalo uplatňovat i včera. A úplně nejnovější informace je, že vlastně Česká republika vlastně na tomto spolupracovala zřejmě, což ještě není úplně potvrzené, se Slovenskem, s tou bývalou slovenskou vládou, protože oni vlastně ty rakety moderní jsou ze slovenské zbrojovky. Byly dodávány do ČR a odsud potom na Ukrajinu. Takže to vypadá, že takové ty poslušné státy, takové ty lokajské,
prozápadní, tak ty vlastně se shodli a něco takového provedli a samozřejmě jsme se stali odpadem celé Evropské unie, předmětem pohrdání. Nemyslím si, že náš nějaký politik může někam vyjet do světa. Možná ještě tak na Evropskou unii do Bruselu nebo do Německa, ale tím to končí. Jo. To znamená, budeme v totální izolaci a může to mít na nás obrovské i ekonomické dopady. Kromě toho rizika, že nás tímto vlastně naše vláda a minister Lipavský zatahuje prakticky do války. Jo, že to je poprvé, kdy k něčemu takovému zásadnímu došlo, kdy se porušily veškeré mezinárodní platné dohody, které jsme měli uzavřeny. Představte si, že i s Ruskou federací máme dodnes uzavřený několik smluv, které nám zajišťují bezpečnost. Jo? A ani jedna z těch smluvních stran to nevypověděla. Máme tam i smlouvu o neútočení a spolupráci. Jo? Takže tyto smlouvy platí a my jsme je porušili. Ano. Jsme je porušili. A to musí mít svoje důsledky samozřejmě. Takže my skutečně, bych řekl, jako stát v tom lítáme, tak my, naše stanovisko je, že celý svět vzkázat, podívejte se, tato vláda byla, prakticky se dostala k veslu švindlem, protože úmyslně naslibovali program, o kterém od začátku věděli, nejen, že ho nebudou uplnit, ale že budou dělat pravý opak. Jestliže říkal premiér Fiala, všichni se budete mít dobře, nebudu zvyšovat daně a tak dále, postarám se o seniory a já nevím, co všechno, o všechny, o mladé, no tak nic z toho nesplně, je to pravý opak, likviduje všechno, co ještě funguje a bude to tak pokračovat dál. Teď přece ten úsporný paríček od roku 24, který vlastně z nás jenom v roce 24 vytáhne 75 miliard formou x všech možných opatření, nových daní, zvýšení DPH, daně ze zisku a všechno, tak to všechno vlastně, když se to nasčítá, tak těch 75 miliard už dneska nestačí ani na zaplacení úroku z našeho dluhu. Takže je zcela jasné, že bude v roce 2025 další balíček, pak prý bude dobře. Jak může být dobře, když naše vláda v září 22 úmyslně a zcela úmyslně a jenom naše vláda, na nikoho to nesvedou, ani na Babiše, ani na Putina, zastropovala ceny plynu a elektřiny na nejvyšší úrovni v Evropě. Od té doby průmysl snižuje výrobu, opouští republiku, propouští a to bude masově pokračovat. Teď známe sklárny, že budou úplně skončit veškerý energeticky intenzivní průmysl hutě. Co nám tady zbyde? Když si člověk veme, že před tím rokem 89, někdy to nebylo až tak, jako bych řekl, vrcholné technické úrovně, ale Česká republika byla stát, který vyráběl úplně všechno, letadla, vlaky, že jo, nebo teda tramvaje, autobusy, jo, zemědělský stroje, osobní auta, no prostě úplně všechno jsme měli. Chemický průmysl rozvinutý, potravinářství bylo soběstačné, ne jako teď, že jsme z 35% a ještě to chce vláda zlikvidovat. Ve všem jsme byli soběstační a to bylo na co navázat. Místo toho jsme všechno dali zadarmo na západ, prakticky zadarmo, a včetně bank, což jsme nemuseli, protože Poláci je nedali. Jo, takže vlastně svým způsobem jsme doplatili na to, že od vstupu Evropské unie už vůbec nezáleží na tom, jak dobře pracujete, protože za to odměnu nedostanete, ale jak dobře pracují vaši politici, nakolik jsou efektivní. A když si to vemete, já jsem to právě teď srovnával na srovnání Polska a ČR, kde v Polsku, když se tak o nich mluví často i handlivě a tak, tak oni tam do příjmu 150 tisíc ročně neplatí žádný daně, neplatí dálniční známky, přispívá veliké sociální dávky, mladým se přispívá na bydlení, které je výrazně levnější než u nás. A daně mají poloviční než u nás. A když si toto vemete, že oni mají poloviční daně a
Přitom mají v roce 2022 nejvyšší přebytek plusový státního rozpočtu v historii. My platíme dvakrát větší daně, k tomu máme nejvyšší ceny energií a potravin a všeho kolem nás. A i přesto, že platíme tak strašlivé daně, tak naše tempo zadlužování je nejrychlejší na světě. To není absolutně normální. To je to, co vlastně hovoří pro to, že lze tomu státu vypovědět na základě platné legislativy, jak jsem tady řekl, poslušnost. Prostě a jenom se budeme o tom bavit, jakou formou. Jo? Protože toto není únosné a další to srovnání, jak to tady je, že politici rádi neuslyší, ale jak můžete hodnotit politika? Podle toho, jaký má dluh státního rozpočtu, jestli má plus nebo mínus. To je výsledek jejich hospodaření. Když se podíváte na to Polsko, že má nejvyšší plus a na ty naše, že máme nejvyšší mínus v historii, tak vlastně jaké jsou příjmy našich politiků? Jsou dvakrát až třikrát vyšší než u Poláků. My bychom měli ty politiky hodnotit podle výsledku jejich práce, to znamená podle toho strašlivého zadlužení. Tak bychom jim měli sebrat ty platy, protože jsou námi platení. Na to bychom se měli taky soustředit. Za co vy to máte, když si to mějte. Ale ukažte, mějte si ty platy dvakrát vyšší než Polsku, ale mějte stejné výsledky jako Polsku. A když je nemáte, tak běžte od toho. Jako nic jiného není možné. Takže my vycházíme skutečně z legislativy, máme na to velmi dobré právníky a můžeme se divit teď vlastně těchto procesů, ať už co se týče covidu, školství a všeho, tak probíhá v celé Evropě a na celém světě, kdy se začínají bouřit celý svět proti tomu, co se děje a zejména proti těm opatřením, které přijímá Evropská unie, které jsou jednoznačně destruktivní a k žádnému zlepšení životního prostředí nedojde, naopak k zhoršení, to je celkem jasně prokázané, mnoha studií, ale není žádná studie, která by potvrdila, že Německo, které má už 70% kapacity na výrobu elektřiny v obnovitelných zdrojích, že směřuje k nulovým emisím, naopak směřuje k o 100% vyšším emisím a každý rok je to horší, tak jak budují stále víc solární a větrné elektrárny. Jako jeden příklad, nebo dva příklady z toho Německa, oni postavili dálnici 10 kilometrů novou, potom zjistili, že pod tou dálnici je uhlí. Co udělali? Postavili tu dálnici vedle a odevřou uhlí, odevřou důl na hnědé uhlí. Chápete to? Přitom oni mají velmi vysoké náklady na hnědé uhlí, to je ztrátové. Oni to stejně odevřou a zlikvidují tu dálnici, další je. Postavili větrníky, pak zase přišli na to, že pod tím je uhlí. Co udělali? Větrníky zlikvidovali a odevřou důl na hnědé uhlí. Poláci to budou taky, jako teď provozovat desítky let ještě, minimálně do roku 50. Jak můžou Poláci provozovat do roku 50 elektrárny, když mají být nulové emise? To je prostě absolutní nesmysl. Takže tady vidíte, že vlastně celý ten Green Deal a veškerá ta politika emisních povolenek a všedu je jeden obrovský podvod, který nemá jiný cíl, než přihrát těm solárním baronům další stovky miliard korun. Takže po tunelu z roku 2010 za 1 bilion korun nás čeká další, který právě teď schvalujeme a právě teď už máme zapracováno to do zvýšení distribučních poplatků na elektřinu. A nejenom to, ale platby zajistit, jdou nahoru a tak dále. Je to souhrn opatření, které vedou k tomu, že vy sice na faktuře se podíváte, že cena za vaši elektřinu, to, co skutečně spotřebujete, jako tu energii, šla o něco dolů, stejně bude pořád nejvyšší v Evropě, ale co se týče těch pevných složek, tak vám to stoupne o 70-80%. Jo, a hypotéky, tak jak to bylo, že jeden kolega náš platil 8 tisíc, měsíčně teď platí 20. A když to všechno nasčítáte, že k tomu daň z nemovitostí několikanásobně, teda protože se to týká všeho, platíte všechno možné, co máte, chatu, barák, všechno. A ještě k tomu budete platit emisní povolenky z domu. A ještě vám zakážou topit uhlím a dřevem. Ale ty výpadky solárů, které jsou úplně k ničemu, protože nic nevyrobí,
Oni to ničím nenahradí. To je úmysl. Oni zavřou elektrárny a ničím to nenahradí. Neboli nebude elektřina a budou vykládat. Za to může Putin, jo? A za to může Babiš a já nevím kdo. Já se jako Andreje Babiše nezastávám, nemyslím si vůbec, že to je varianta jako změny vlády. Bylo by to o trochu lepší, ale to zadlužování by pokračovalo. Také tam nemají žádného odborníka, ani o ně nestojí. Takže je celkem jasný, že plané politikaření, populismus, další rozdávání, dokud to jde, a pak se to celé zřítí jako v Řecku. Takže taky není alternativa. Kvůli tomu to jako neříkám, ale je celkem jasné, že kam to celé směřuje, a když se potom díváte právě na ty výsledky, bych řekl to, co jako ta vláda dosahuje, tak oni podle mě teď přišli s tím, že rok 24 bude lepší, což nebude, a 25, že už bude vůbec dobrý. Proč? Protože za dva roky končí. Nechte nás ještě dva roky vládnout, my vám toho naslibujeme, pak řekneme, že se to nepovedlo. Mezi tím si uvědomte každý, že když ten státní rozpočet, ten dluh se dál zvýší, tak ty úsporné palíčky platíte kvůli tomu, že stát hospodaří špatně. To znamená, že to zaplatíte. Jo, to je jako, jo, to, ty chyby, to jako toho špatného hospodaření, neboli toho deficitu státního rozpočtu, ty lidi zaplatí 50 různýma způsobama, který na ně ta vláda připraví. Jo? Takže to je právě to, co vlastně navazuje i na to, že jenom ten případ toho pana Lipavského, který zcela arrogantně řekne, já se s nima nebudu bavit, to jsou agresoři, neboli to ne, jako z toho celé jasně vyplývá. To nejsou lidi, oni vyvolali válku, to nejsou lidi a může se vraždit i ženy a děti. To on vlastně říká, protože on to nevyvrátil, on to nepopřel, nikdo z českých politiků se na to nevozval. Proto my dáváme trestní oznámení i na všechny poslance a senátory. Samozřejmě mezi nimi budou takoví, kteří můžou doložit, že proti tomu namítali, bojovali a podobně, ale v principu, teda jo, když se podívejme na tu politickou scénu, co je to zač? Oni odsouhlasí všechno, nikde se to ani nedozvíme, protože tady je cenzura, která jednak nepustí pravdivé informace ze zahraničí a jednak nepustí ani informace, bych řekl, vnitrostátní, které jsou jiné než vládní totalitní názory. Jo, tam až jsme tedy dospěli, takže tam je dobré, když se naši politici odvolávají na Václava Havla, který ale řekl v roce 90, stát, ve kterém je cenzura, není demokratický. Tak co my jsme? Takže nejsme demokratický. Jo? A ty tři pilíře demokracie, o kterých mluvil Václav Havel, že teda už v tom roce 90, jo, kterých by se měli ty politici držet, tak vše to je prakticky pluralita názorů ve společnosti, byly rozdílné názory vedle sebe, aby existovala, pluralita politických stran ve státě a svobodné volby. Co z toho ještě bude fungovat? Jako, já myslím, že už skoro nic, že vlastně tohle všechno, jako když si to vemete, no tak jsou tady vládní strany, všechny ostatní jsou špatné a jsou pronásledované, protože mají bod jedna jiný názor, což ale má být podle Václava Havla, více názorů, no a má tady být více politických stran, ale tady je jedna totalitní, teď oni jsou sice pětikolka, ale oni jsou stejní všichni. Jo, takže tady žádná není. Je, jako to, a nepustí je prostě ke slovu a k ničemu, aby nepřijmou nikdy žádný názor a tak dále. A svobodný volby, no tak, jestli u nás budou ještě svobodný volby, to silně pochybuju. Já si myslím, že za dva roky už žádný volby nebudou. Jo, pokud se něco nestane, tak prostě tady už žádný volby nebudou, protože jako tady bude to v tak havarijním stavu ten stát, že prostě už tady bude jakýsi nějaký režim nouzový, taková státní exekuce, kde bude nějaký západní dohled, který nám nařídí, jaký majetek všechen si vemou a za to, že nám půjčej, abychom tady měli co jíst a tak dále. Jo. Protože to tempo, nebo ty výsledky toho hospodaření, proto my to takhle sledujeme, proto říkáme, že ta jediná cesta je vláda odborníků, protože vidíme 50-100 strašlivých rozhodnutí vlády, které nás poškozují ve všech směrech každý den.
jsme se bavili o tom, že nás tato vláda zadlužuje 1 miliardou korun za den svojí činností. Kdyby aspoň nic nedělali, ale oni bohužel dělají, jo. Tak já myslím, že už jsou to takový 2 miliardy denně, jo? Že oni to tempo stále zvyšují. Vidíte, kam všude posílají zbraně, co všechno nakupují za ceny dvakrát, třikrát vyšší, jako je nákup těch stíhaček amerických a tak dále. Všechno, na co šáhnou, všechno, co udělají. Samozřejmě žádnému schválenému procesu to neproběhne, žádným politikům to nevadí vládních stran. Tak jsme právě v takové situaci, kdy jsme využili tady to selhání toho pana Lipavského, abychom upozornili, kam až ten český stát s touto vládou dospěl. A že už to není na hraně, ale že už to je daleko za hranou, kde už s náma bude pohrdat celý svět skutečně a doplatíme na to ve všech směrech. Velmi tragicky, takže s tím něco musíme dělat. A proto jsme právě dali to trestní oznámení a proto to naše stanovisko dáváme do různých rozhovorů, novin. Pošleme to do všech novin a pošleme to ještě na, já nevím, i 15 televizí takových nezávislých. Prostě to budeme rozšiřovat, aby si někdo uvědomil, co se to tady děje, protože já v principu nevím o nikom, kromě nás, kdo by takhle odborně a důrazně proti tomu, co tady provedl pan Lipavský, vystoupil, nebo víte o někom? Tak někteří ti politici, vím o tom, že proti Lipavskému hovořili i proti tomu, jak se zachoval v té Radě bezpečnosti, tak proti tomu protestovali někteří poslanci, konkrétně Jiří Kobza, který se zabývá zahraniční politikou. To tady říkal, že protestovali, dávali interpelace, nebylo jim odpovězeno. No, to je ono. Jo, pak se to člověk ani nedozví, že jo, protože je to všechno utajený. Nikde se o tom nemluví, nepíše, že jo. Určitě je takových lidí více, že jo, ale tak nějak, aby jako celý hnutí, celý někdo, musíme se postavit k tomu, třeba celá ta alternativní scéna, aby se dohodla na tomto, bychom chtěli. Aby to podpořili všechny hnutí, všechny spolky, co tady jsou. To, co děláme, no. Víte, ono největší, nejhorší na tom je, pane Štěpáne, jedna věc. Já jsem se o tom bavil s politiky z SPD, kteří tvrdí, že oni byli v opozici i za vlády Andreje Babiše. Ta vláda byla ANO, KDU, ČSL a sociální demokracie za tiché podpory. Ne, KDU, ČSL tam nebylo. Sociální demokracie za tiché podpory komunistů. Ale bylo to víc demokratičtější než teď, protože teďka většinu rozhodnutí, které dělá tato vláda, tak dělá na základě nějakého legislativního zákona jenom mezi sebou a nepouští to vůbec mezi poslance, takže ti poslanci se o tom problému vůbec nedozvědí a právě proto oni tvrdí, konkrétně teda někteří ti lidi z SPD, že tato vláda je, v podstatě pracuje nelegitimně, nelegálně, protože ona to tají. Jo? Vemte si, já jsem vůbec nevěděl z našich sdělovacích prostředků a sleduji je velice pozorně, protože chci být v obraze, vůbec jsem netušil, proč ti Rusové v tom v OSN, v té Radě bezpečnosti, tolika žvou, vždyť se jim přeci 8 let střílelo na Donbas, na Luhansk, zabíjeli se civilisti a nic takového se nedělo. No, pak jsme se teprve dověděli, že se jednalo o tu kazetovou zakázanou munici. A tady se to ani nenapsalo, neřeklo vůbec nic. No, to je ono. Česká televize, že jo? Proč tam platíme poplatky? No. No, to by, ty by nás měli informovat, to prostě není veřejnoprávní televize. A mainstream taky ne. Víte, on ten mainstream, pane Štěpáne, je jenom propagandistický Goebbelsovský systém, který oblbuje lidi, ale jinak, co se týče informační hodnoty, tak je tam v podstatě nízká, protože se ani nedozvíte podrobnosti o věcech, které se dějí, že jsou tady protesty ohromné v Německu, ve Francii, jo, maximálně napíšou nějaký článeček, ale nepíšou už ty, kolik tam těch lidí bylo a jak to vypadá. Jo, to se tady radši napíše, že se v Německu chystají legislativně zakázat AfD,
jako extremistickou stranu, ale proč? Protože to je jediná partaj v Německu, která je tvrdí to, co tvrdí tady SPD a to, co tvrdíte i vy, protože se shodujete v těch názorech. A oni z ní mají strach, protože ona neskutečně roste. No jistě. Taky teďka chtějí zakázat. 40% jsou poslední čísla. Ano, ne? Ano. Německu. Takže tak, já jako jsem... Když se teď mluví, že někdy v červnu už bude Viktor Orbán ve dvou hlavních funkcích na špičkové úrovni EU, ano. Tak to je taky zajímavé, že jo? Že ano, ano. Jak vlastně, a nakonec zjistíte, že vrcholní představitelé EU, ať je to Ursula von Leyenová nebo pan Michel, že jo, tak oba jsou namočeni nebo jsou podezíráni z obrovských korupčních a jiných skandálů. Ano, ano. Tak to nám to tady vládne. A to chtějí udělat federální vládu Evropské unie. Tito lidé nám tu budou vládnout. Jo. Nikým nevolení, lidi jsou do Evropské komise jmenovaní. No, no. Takže to je ta situace, no, je vidět, ale mně to připadá jak v roce 89, jak se to tempo toho a rozsah toho, velikost toho odporu, jak se to zvětšuje každým dnem. A už bude to není se... jeden stát, už je to 10, 20 států. Už to není jenom v obor, v tom Německu, ta stávka, která začíná dneska, to není zdaleka jenom zemědělství, ale je to železniční doprava, autodoprava, tohle. Takže jako taky bych řekl velmi rozsáhlé a nemá to být jenom Německo, ale má se to rozšířit na celou Evropu. Ano, takže Holandsko, Belgie. Ano, je to tak. Akorát, že to nesmí dělat odborové hnutí, protože ty podle německých zákonů nesmí dělat politické demonstrace a politickou generální stávku. No tak se ty jednotliví lidi dohodli a nedělají to přes odbory, dělají to sami od sebe, ze spoda to vyjde, jo? A já jsem, pane Štěpáne, zeptám se vás. Až teďka v lednu, už to dopadlo třeba na nás, protože s nám přišly zálohy mnohem větší peníze, nedoplatky na elektřinu, protože se to zdražilo. Myslíte si, že ti lidé v České republice budou sedět pořád na zadku, když se jim sebere těm průměrným lidem s průměrným výdělkem 6 tisíc korun měsíčně? No, se o tomhle se už bavíme roky, že nějak bych řekl, že ti lidé žijou z podstaty. To znamená, kdybych se, mě to taky udivuje, ale když se na to podíváte, třeba mraky lidí u nás, miliony bydlí v rodinných domech, které jsou už zrekonstruované. Samozřejmě spousta jich ještě není, ale velice velké množství je. To znamená, nemusí teď zrovna investovat, jo? Protože mladí si koupili, teď mají teda hypotéky, s kterými mají problémy, ale už bydlí v domech, který teda na základě téhle hypotéky si postavili, jo? Takže oni dneska si docela dobře bydlí, oni mají všichni auta ještě z minula, jo? Ale co bude teďka problém, a zaplatí i ty faktury, i když tam bude 6 000 víc, v principu v průměru. Ale problém bude v tom, že za rok, za dva si budou muset opravovat baráky, kupovat nový auta a ty ceny energií se nezlevní. A ty ceny všeho zboží se tady taky nezlevní, to, co se vykládá. Jako když se podíváte na příkladu těch jablek, jak říká Jan Dejsek, že ty zemědělci s tím mají spoustu práce, že prostě tam ty postřiky musí pozbírat jabka, že uskladnit všechno, dodat na ten řetězec až do regálu pomalu a prodají jim je za 10 korun a oni je pak prodávají za 35. Za jásotu šéfa obchodu pana Prouzy, který říká, že ty zemědělci mají moc a musí se jim sebrat dotace, ty český. Ale těch řetězců si vůbec nevšimne, že mají naprosto neoprávněně 25 korun třeba na to kilo. A jak oni to řeší? To je totiž krásný případ, jo? Že oni řeknou, a my jsme se domluvili s řetězcema a tisíce položek zlevnilo. Tak to zlevní z 35 korun na 32,99, jo? Ale kdyby to udělali, jako je to ve všech státech na západě, tak vemou náklady, to je těch 10 korun nějak, přidají tomu přiměřený zisk, dejme tomu 5, a řeknou, a vaše maximální cena bude 15 korun.
A takhle to mají všude. A proto v Německu máme tak nízký ceny. Protože tam po těch řetězcích jdou. Tady si to udělat, co chtějí, a ty naši politici o tom nemluví, zastírají to. Pan Prouza v čele, který nám tady prakticky ten obchod ne, že by pomáhal, ale ničil, prakticky ničí. On vidí problém v konkurenci, že čeští konkurenti, zemědělci mají malou konkurenci. Jo, nic proti konkurenci, ale to, co sem chtějí oni dovíst, třeba ty karcinogenní kuřata z Ukrajiny, nebo to obilí jediný stát v Evropě, rakovinotvorný, jo, co způsobuje rakovinu z Ukrajiny, jedině my, nikdo jiný to povoluje. Jo. A bych řekl velikého skoro potlesku našich politiků. Jo. Takže naše vláda se chová úplně jinak než všechny vlády, a my jsme ale na druhou stranu, že oni se takhle chovají daleko nejhůř v celé Evropě, to je absolutně nesrovnatelný, tak přesto ti lidé jako neprotestují, jenom tak tiše doma si stěžují po hospodách a tak dále. I když jako ten otor nějakým způsobem silí, tak pořád se tady nic neděje. To znamená, že asi to dopadne tak, že v celé Evropě budou statisíce, miliony, desítky milionů lidí v ulicích. Tady nebude nic, jako v roce 89. A budeme čekat, až všichni, až bude jasný, že to vyhrajou, tak v tom stanou takový ty hrdinové, který doteďka podporovali režim Petra Fialy a budou se snažit převzít moc. Ano. Takže já se obávám tohoto scénáře, že ta pasivita lidí vlastně umožní další loutkové vlády, ať už to bude úřednická vláda namenovaná Petrem Pavlem, nebo si místo Petra Fialy najdou jiné skvělé ESO podobného zaměření, vlastně to samé. Jo, a říkají nová tvář a spousta změn, tak nebude, nezměnit se vůbec nic. Přesně. Takže tady jde o to, že to dojde, bych řekl, do určité fáze, že a jde o to, jestli to bude trvat 3 měsíce, půl roku nebo rok max, kdy najednou i ty lidé, kteří doteďka neměli problémy a prostě to přehlíželi, nás se to netýká, najednou začnou zjišťovat, že se jich to týká. Jo? A pak teda bude teprve zlé, až těch, kteří už opravdu nejsou schopní platit ty účty, nebude pár set tisíc, ale bude jich pár milion. Tak potom zřejmě dojde vrhnutí nějaké vlny. A já se přiznám, že my budeme chtít, teda abychom toto na tomhle se spodíleli více nebo méně, jestli k tomu někoho najdeme jako spojence, snad jo, aby, tak jak říkal prezident Zeman, prostě občanské nepokoje jsou v ústavě, je to povolený, běžte do toho. On říká, běžte do toho, teď máte nejhorší vládu. Tak jak v té nejhorší vládě u nás je nejmenší odpor? To je nepochopitelný. Jo? Teď na Slovensku, Maďarsku, Polsku, jako z těch okolních států, z V4, ale všude v celé Evropě. Se podíváte na to inflaci, jásaj, že klesla u nás na 9%. Ale ve Španělsku je 2% třeba v těch státech. Jo. Prostě třetinová. Tak je to pořád a bude to tak dál. Jo. Tak teďka kvůli těm hypotékám, aby ty lidi na chvilku přestali se jaksi spouzet a stěžovat si, no tak Česká národní banka trochu sundala, bych řekl, ty sazby, za které se půjčují peníze bankám vnitro, a tak dejme tomu, že z těch 8, tak to klesne třeba na 6%, jo, tak se třeba trochu zlevní hypotéky, ale furt je to trochu. Není to to, co my třeba říkáme, že vždyť přeci před vládou Petra Fialy vlastně byly ty ceny elektřiny 2 koruny za kilowatthodinu. Náklady se nezměnily, jsou pořád stejný. Putin s elektřinou nemá nic společného. A my máme nejvyšší ceny elektřiny v Evropě, a dodáváme je do Německa za dumpingové ceny? Kdo za to může? Přeci jenom současní politici a nikdo jiný. Teď budujeme sítě, budujeme za stovky, abychom ty elektřiny do Německa vyvezli ještě víc. Ano, přesně tak. Ano, to ano. Prostě neuvěřitelný. Jo? No, takže solární baroni už se chystají na pole, jak budou dělat velké solární elektrárny, který jsou úplně na nic, ale oni na tom vydělají strašlivé peníze.
a řeknou, a to je kvůli komunitní energetice, neboli správná myšlenka, každá město, ať je soběstačné nejenom v energii, v Slovensku už na to mají síť, že tam mají svý řemeslníky, všechno, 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 si tam jako dopravu a všechno. A je to jako uzavřená komunita, jedno město, dvě, nebo se spojí ty města, aby přežili takhle jednotlivě, no tak to u nás nedovolí. Ale oni říkají, my podporujeme komunitní energetiku, jako, a to je naprosto nesmyslné sdílení elektřiny. No to je tak něco stupidního, že to nemůžou myslet ani vážně. Jak asi si budeme sdílet elektřinu z Prahy s někým v Ostravě? Ježíš Maria. A co to má za smysl? Co je to za blbost? Takže a na tomhle tak jsou takové triky, kterými oni válcují ta média za podpory toho mainstreamového tisku. Ale musíme uznat, že těch článků proti vládě a toho, to, co by se dalo nazývat mainstreamový tisk, hodně, hodně už to zesláblo, už je tady spousta kritiky. I to se tak nějak obrací k lepšímu. No. Takže teď jde o to, že se budeme bavit dál, teda nejenom my, ale máme taky několik setkání různých. Zmapovali jsme si 50 hnutí na desítky regionálních periodik, 15 nezávislých televizí a zkusíme to všechno nějak pospojovat do takového jednoho, ale v těch základních věcech, které kdy nám jde o přežití, jo? Tak jak jsme se o tom bavili, snižme ty ceny energii, máme to ve vlastních rukou, míněno elektřiny teda konkrétně. Jo? Tak co mi tady kdo vykládá o Rusech a jak jsou tady sankce a jak je musíme dodržovat každý druhý den v novinách, když 90% západních firm zůstalo v Rusku a velice tam prosperujou a dělají si tam nový kšefty. Američani tam investují miliardy, desítky miliard v Rusku do rozvoje plynových ložisek. Co to tady vykládají? Že my tady nesmíme si vozit třeba ruský plyn, že musíme ho přes dvě, troje ruce německý, americký nakupovat, aby byl třikrát dražší, než by musel být. Takže jak elektřina, plyn, všechno je řešitelné. Jenom tím, že se budeme chovat jako ostatní státy a ne jako užitečný pitomec někomu, jo, protože v zájmu České republiky tohle není to, co tady kdo vykládá. Takovýhle věci, jako může mít kdokoliv názor, být proruský, protiruský, mě prostě zajímá prosperita České republiky. A jestliže se nebudeme chovat stejně jako ty ostatní státy, a ty si dovážejí, všechny prakticky si dovážejí ruský plyn. Ze severu to LNG, všechny ty státy, když to vezmete Belgie, Holandsko, Německo, Francie, pak Španělsko o 100% zvýšilo, Portugalsko, Itálie, Řecko, kolem dokola 50-60 terminálů na LNG zkapalněný, který se vozí z Ruska a k tomu potrubní zase to, co vede přes to Turecko, Maďarsko, Slovensko, Itálie, Rakousko, jo. I to Rakousko má jenom ruský plyn v podstatě. Ano. A budou ho mít ještě desítky let a říkají, že z ekonomických důvodů bohužel nemůžou to zastavit, protože by je to vážně poškodilo. Já jsem měl to asi rok New York Times rozhovor, kdy jsme se bavili o sankcích. Já říkám, a co mi to tady vykládáte? Teď vaše firmy obchodují v Rusku, vy tady válčíte, na druhou stranu tam obchodujete velmi čile a chcete to dál rozvíjet ještě víc. Tak víte co, my ty sankce taky přijmeme, ale až vy přestanete tam obchodovat. A ona říká, ta redaktorka, ale my jsme se k tomu nepřihlásili. Neboli to znamená, vy tady máte takovou vládu, která se k tomu přihlásila, tak ona pak říká, vy jste se k tomu přihlásili, tak to koukejte dodržovat. Dano, my jsme se k tomu nepřihlásili, protože si to nemůžeme dovolit. Tak to neděláme. No a je to. No a tímhle tak. Nás tady masírujou, už teda 2 roky, pořád do kolečka, protirusky a tak dále, jo, ale vlastně zatím není nic jiného, aby nás ekonomicky zničili, to prostě politika tam slouží ekonomice a na západě a ta politika je taková, když najdete užitečného idiota, který vám to spolkne, jako my, že nedovážíme ruský plyn a najednou se přišlo na to, že Francie ho ve velkém dováží, tak a podal náš stížnost na Evropskou unii, tak Ursula von der Leyenová říká, no jo, to je pravda, to by se nemělo, ale víte, na to nejsou žádné sankce, takže my s tím nemůžeme nic dělat. Tak pane Štěpáne, máme 20. hodinu, Jo, moc dáme si přestávku
A vyvážení posluchači, jak jsem koukal, už píšete SMSky s dotazy na pana Vladimíra Štěpána na telefon 731 720 756 a my potom ve čtvrt na 9, až se zase budeme povídat s panem Štěpánem, tak budete moct i dotazy volat přímo do vysílání. Pane Štěpáne, budu se těšit ve čtvrt na 9 opět na slyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána, slyšíme se? Ano, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer, pane Štěpáne. Dobrý večer, zasedám. Tak, vy jste tady začal minule před přestávkou hovořit, ještě chcete něco dodat k té ekonomické situaci, než dám prostor SMS-kám našich posluchačů? Radši snad možná ty dotazy už. Tak jdeme na to. Jenom co se mi to tady otevře, tak zdravím. Já myslím, že fiskální pakt už za nás podepsal Babiš. Ale za mě já tu diskuzi o euru vnímám jako hozenou mediální kost pro odvedené pozornosti od mnoha jejich průserů. Jinak panu Štěpánovi a spol fandím a stvrdila jsem to svým podpisem na zakládacím archu v Nymburku, píše paní Jaroslava a ještě to dává. Jo a k těm raketám bylo zjevné, jak si nás takzvaní spojenci využili jako pokusné králíky, co Ruská federace na to řekne. Když nic moc, tak už zahlásili, že na ně lze střílet bez omezení, píše Jaroslava. Takže ten první dopis, první SMSka, že to podepsal Babiš, já o tom nevím, že by podepsal fiskální pakt, protože ten se podepisuje pouze v členů eurozóny a tam i nejsme. Já si taky nejsem vědom, že podepsal různé věci, jako Green Deal, že jo, zákaz spalovacích motorů za jeho vlády a tak, jo. Ano, ano. Tak je to ano, ale o tom to nevím, teda se přiznám. Já taky právě. Ale tady jde spíš o to, že musíme sledovat to hospodaření vlády, že jo, zejména. To o to jde, teda. To je teď podstata věci a skutečně ty debaty o euru můžou být, skutečně je to pravda. Mě nenapadlo, ale může to tak být, že to je taky jeden ze způsobů, jak odvést pozornost od daleko důležitějších problémů. Přesně tak. Jinak já jsem si dneska četl, to je moje otázka, jako mimo posluchače, co na to říkáte, že nemůže si premiér Fiala dovolit vyhodit teďka žádného ministra, protože by se mu mohla ta koalice rozpadnout. Já osobně se domnívám, že i kdyby toho Jurečku za to fópa, které udělal, je to něco, to je hyenismus, tak že by ta koalice stejně vydržela, protože oni budou držet se tam zuby nechty. Moc dobře vědí, že pokud nechtějí zfalšovat volby přijetím korespondenčního hlasování, tak že by se tam už nedostali. No, já si myslím, toto je, že tyhle ty hry toho typu, že někdo odstoupí a uvažuje a já odstoupím a spolustranici ho přesvědčí, aby ne, to prostě oni se těch koryt nevzdají, když to jsou tak obrovské peníze, které mají a takovou moc, kterou si přidici zprivatizovali stát. Ždímou ho, že jo, prakticky, jo, takže v žádném případě, ne, i kdyby měli, já bych řekl, tyhle lidi, i kdyby měli minus 5% preferencí, tak stejně neodstoupí. Jo. To je právě ten rozdíl proti západu a zase to dokazuje, že my nejsme žádná západní demokracie a že tato vláda je prostě totalitní a demokracie něco, je slovo, které je pro ně absolutně neznámá, něco, co nenávidí a co nechtějí. Samozřejmě, ale ono i v listině základních práv a svobod, pane Štěpáne, je napsáno, že pokud stát nebo vláda jde proti zájmům lidu, tak lidi mají právo na odpor té vládě a to třeba občanskou neposlušností. Jenomže ono, jak si v tomhle sešněrovaném totalitním státě můžou lidi dovolit občanskou neposlušnost? Jo, podívejme se na to, jak to dopadá. Když si lidi tady jsou zavíráni a trestáni a souzeni za názory, které z někde zveřejní,
No to jsou tady zpátky 50. leta, jak to vidíte vy? No vidím to úplně stejně. No. Když ono to je vidět tak, jako co lidé mají na očích, tak si představte, že umělci, kteří něco řeknou, že nesouhlasí a tak, tak už si nezahrajou, vys Ivan vyskočil, že ano, ano, teď ano. To čekalo Marka Vašuta, že jo, taky se vyjádřil, naběhl se Jiří Strach, že jo, Dušek, herec a prostě dneska už se přidává řada dalších a dalších umělců, protože už to nedokážou, už to nevydrží. Zrovna tak Rybář Wagner ano. Si v televizi nezachytá, přeci jsme v demokracii. Takhle to neměl říct, že teda není všechno v pořádku. Jo? A to přesně vidíte, tu totalitu, to přeci bylo za tom socialismu taky. Teď tam ty umělci měli zákaz vystupování v televizi, ve filmu, na X let. Co je to dneska? Teď je to samé. Hmm. Za to pan Svěrák, že jo? A řada dalších, jako ty Bolek Polívka, že jo? A nově taky, ježiš, jak se jmenuje, teď si nemůžu vzpomínat toho herce oblíbeného, mě jaký překvapil, jako, že prostě dokážou tak hluboko lesnout ještě, že jak mnozí říkají, no tak až tenhle pán si protáhne oči, tak víme, že se blíže Číňani, jo, takže asi takhle, no, takže jako ta scéna, tady ta demoralizace toho, nebudeš poslouchat, jako umělec nezahraješ si, nedostaneš dotace, jako firma. Neodhlasuješ, nebudeš poslouchat, nedostaneš dotace, budeš mít vysoký a tak dále. Jo. Prostě to je, něco řekneš v práci, nebo tak, když se dneska instalují udavačské pracoviště. Ano, ve ano, webi. Aby se lidi udávali navzájem. To je demokracie. No, víme to, že jo, to je to, se ani už nemusíme bavit o tom, že žijeme v totalitě, možná i v něčem horším, co se nazývá fašismus, to se zmiňuje strašlivě často, že je to tak podobné té hnědé diktatuře už. Všechno tohle a sílí to. Ano, sílí jo, to. Zkrátka, teď už se nemusíme bavit, že jsme byli překvapení, že něco takového možné. Teď už nesmíme být překvapení a musíme přemýšlet, co s tím. Už je to tak. Tak a beru telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Jo, tak nám zase přestal zřejmě fungovat telefon. Tak se volat nebude. Není slyšet. Halo? No, slyšíme se. Pane Kapele? No, slyšíš mě, neslyší mě. Takže to musíme zrušit, protože neslyším telefon, takže půjdeme brát jenom SMSky. Tak. Dobrý večer. Za podání trestního oznámení vaším jménem děkuji a plně se s ním ztotožňuji. Rovněž podporuji váš výklad a postoj k článku 23. Ještě poznámka k subjektům na pronárodní scéně. Jen prosím zásadně proti sobě nemluvit, udělat tlustou čáru, nedloubat se ve starých bolácích a hledat schody. Jinak umlčící většiny nikdy nezíská důvěru. Není jiné cesty. Děkuji a zdravím, Petr S. No tak určitě my právě to zkoušíme, že tak nějak pospojovat tím, že jsme dali ty programové cíle, jak vyvést během roku dvou Českou republiku z energetické krize a myslím, že bychom to dokázali, že by ty ceny elektřiny mohly jít na polovinu. Znamená, prostě ty lidi zase by si oddechli, mohli by si topit, svítit elektřinou i bez těch solárů, zrovna tak s plynem, tam si věříme v zemědělství taky. Takže jako to, co by nás mělo spojovat, si myslím já, jsou ty hlavní programové cíle těch 12, které, jak jsem tady přečetl, které bychom tedy chtěli prosazovat a hledat na to spojence, abychom společně to dokázali. To znamená nezávislost České republiky, vyvedení z průmyslové zemědělské ekonomické krize, zachování české koruny, zajištění cenově dostupné elektřiny, plynu a dalších. Zajištění ochrany zemědělské půdy. Němci dostávají dotaci, aby u nás kupovali půdu, co tohle je. A u nás nikdo nic dělají všichni naši politici, že o tom neví. No, jeden zemědělec mě říká, když jsem šel
na tu paní někde na tom ministerstvu zemědělství si stěžovat, že jako proč nám nedají, že a proč tohle dovolí, tak si kupte půdu v Německu, no tak asi takhle. No. Takže to je asi ta naše úroveň. No. Takže obnovení potravinové soběstačnosti, máme přeci zásoby potravin na den a vozejí nám se nikdo nekontroluje kvalitu toho dováženého zboží. Ať někdo říká, že kontroluje, nekontroluje, když to člověk vidí, co je z dovozu, ale naši výrobci jsou kontrolováni, což je dobře a přísně, jo, ale to též by mělo být u těch dovážených potravin. Není to prostě, jo. Pan Prouza se o to nestará. Takže obnova českého školství, i odborného a tak dále, s důrazem na rodinu. Dostupnost lékařské péče, teď to nám utíká mezi prstama, za chvíli budeme platit za vše a budeme čekat x měsíců na všechny možné úkony zdravotní. S efektivní činnosti správní správy je to složitý, potřebuje hodně úředníků, ale těch, kteří přemýšlejí, ale neopisují to, co vydává Evropská unie bez přemýšlení. Udržení sociálního smíru, to je taky strašně důležitý, jako jo, skutečně tady začíná být problém. Zajištění bezpečnosti vlastnictví bydlení, jako jo, a chtějí nás připravit o domy, to je zcela evidentní. Zajištění rozvoje výstavby bytu, když to dokážou v Polsku a Maďarsku, jaké dávají peníze těm mladým na výstavbu, jo, tak ne, že tady dávají jako hypotéky 20 tisíc měsíčně, oni dostávají obrovské podpory. Takže zachování samozřejmě svobody slova a zrušení cenzury, že jo? No, tak to jsou takový, na tom bychom se snad mohli domluvit, ne? Tak to zkusíme nabídnout všem těm spolkům, hnutím a všemu. To je celé jednoznačný tohle a víme jak, jakýma nástrojema. Tak jdeme dál. Docela zajímavá otázka padla tady v jiném pořadu. Já jsem říkal, počkejme až na odborníka. Dobrý večer, vážení pánové. Pan Janeček, bývalý ředitel pražské plynárenské, vyslovil názor, ať ČES navrhne nákup německých uzavřených jaderek a dál je provozuje. Jaký na to má názor pan Štěpán? Děkuji za odpověď. Michal 62. Tak toto je myšlenka jednoho z největších odborníků na jádro, Jaroslava Nováka, který celý život pracoval v jaderné energetice. Je to jeho sen. On si to představuje tak, že a sehnal skutečně z ministerstva doklad, že nám Němci dluží válečné reparace 15 bilionů korun. A on říká, tak tyto peníze bychom mohli získat tak, že nám Němci převedou ty jaderné elektrárny, které chtějí zavřít. Oni už na to stejně nemají lidi, neumějí to. Jediné, co umějí, je zlikvidovat to. My bychom to dokázali provozovat, my tady ještě odborníky máme a tu elektřinu, kterou vyrobíme, ji můžeme za rozumný podmínek dodávat, protože ji budou mít málo, takže je to oboustranně výhodný a z těch 14 bilionech bychom chtěli i to, aby nám sem předali do českých rukou ty mezinárodní řetězce potravinový, ty Lidly a takovýhle Teska a všechno tohle, jo. Tak to Alberty a tak, to si myslím, že je docela, on to prosazuje, on zatím neunavně teda běhá roky a myslím si, že my ho taky v tomto podpoříme, nesporně teda, taky už jsme ho vzali na naší nějakou prezentaci, kdo tohleto už uváděl, ale on nachází podporu u německých politiků. Protože oni samozřejmě by chtěli, aby tam někde na hranicích měli dostatek elektřiny a nebáli se, že najednou nebudou svítit a tak dále. Takže oni ho podporujou na té regionální úrovni a říkají mu, ale Jardo, prosaď si to nejdřív v České republice. My tě podpoříme. No a tady my ho podpoříme určitě, jako já sám, nesporně, včetně toho nároku na reparace. To není pochyby, že, jo, že na to máme právo, když na to máme papír, že skutečně takto to bylo vypočteno, je to zdokladováno dosti přesně, tak bychom měli touto cestou, to určitě jo, ale víte, teď to neprosadíme, protože jsme v takové hrozné krizi, že řešíme tyhle věci, o kterých jsme se bavili a tohle to prostě na to zatím není síla, ale určitě se tomu brzy budeme věnovat a každý, kdo to podpoří, tak bude vítán. Já mám ale, pane Štěpáne, obavy z německých zelených, kteří jsou u moci taky a ty právě tvrdě prosazují zrušení i současných
jaderek v provozu, protože musí přejít přece na tu zelenou energii. A já osobně se domnívám, že by ta německá spolková vláda nemohla přistoupit na to, aby teda prodala jaderný elektrárny, který by, když jsou tak nebezpečný podle zelených, který by provozoval notabene ještě někdo cizí a prodával jim potom elektřinu. Nápad je to výborný, co se týče jako kompenzace za ty reparace. Ovšem obávám se, to je moje otázka na vás, jestli se taky neobáváte toho, že německá strana na to nikdy nepřistoupí. No, v současné době je to asi pravda, ale pak je otázka, jak dlouho tato německá vláda bude u moci, ano, a jak dlouho i v Německu budou podporovat zelené, když víme, že emisní povolenky a Green Deal je jeden veliký podvod, jenom cílený na to, aby nás ožebračil, ale životní prostředí zničí. Dneska už je na to řada studií, řada politiků to říká, no tak uvědomují si to už i v Německu, jo? Zhoršuje se tam životní úroveň dramaticky. Je tady seznam postihů od 1. ledna 24 v Německu podobný jako u nás, který zasáhne všechny vrstvy obyvatelstva. Takže oni taky asi začnou přemýšlet trošku jinak, protože jejich emise, když budovali ty obnovitelné zdroje a mají tak 70% výroby z obnovitelných zdrojů, výroby elektřiny, tak v roce 90, kdy měli nula obnovitelných zdrojů, měli emise desetinové než teď, když mají ty obnovitelné zdroje. Není tady něco trošičku v rozporu? Taky to, ať jsou jakkoliv zelení, tak si myslím, že nebude už dlouho trvat, kdy taková diskuze se musí začít. Ona narazí na stěnu a tak, ale postupně, víte, jak to je, když to stokrát opakujete, že jo, tak se s tím můžete prorazit a získávat spojence a tak dále. Teď vemte si, že Poláci žalovali xkrát Evropskou unii za chybné rozhodnutí, překračování pravomoci a všechno, tak proč my se všeho bojíme? To je potřeba vystoupit i s tímhle. Tak vážení posluchači, protože mi tady nejde telefon, tak nevolejte, protože to budu muset zítra nějakým způsobem zase zprovoznit, z ničeho nic mi to přešlo fungovat, tak jedině SMSky. Nevolejte, nemá to smysl, já to brát nemůžu, protože to nefunguje. Tak další SMS. Dobrý večer, pánové. Na dotaz, co může po nás znamenat, pokud Ruská federace zařadí Českou republiku na seznam států podporující terorismus, Hostis odpověděl. K tomu jen dodám, že tak může klidně učinit i Čína a další. Nicméně měl bych jinou věc, když už neprezident Pávek začal opět hovořit o euru, raději nechci sumarizovat od čeho všeho jeho loutkovodiči odvrací pozornost, tak měl bych vsuvku na odlehčení. V autě jsem poslouchal Impuls, kde se ptali posluchačů na téma přechodu na euro. Jeden pán zavolal, že je to jako když vyměníte zdravý zub za umělý. No a teď to hlavní. Další volající, fakt inteligent, hlásil, že jsme euro měli už dávno mít a byla by inflace jen 6%. Pak mi manželka vypla rádio kvůli tomu, že děti po mně opakovali, že je blbec. Zdraví Jirka Střebíče. No, tak to byl krásný komentář, no, tak co k tomu dodat, všechno je pravda, no. Je to podaný vtipnou formou, ale ona to skutečně legrace není, co se tady děje a to, co se děje kolem toho eura, to je přesně ta šaškárna, protože na to téma může mluvit každý. Víme, to má to výhody, nevýhody, rozhodně to není to, co teď nejvíc potřebujeme, je to velmi sporný, takže a pokud si chceme zachovat, bych řekl, mít jistotu, že naše peníze budou naše a že neskončí v nějakých mezinárodních bankách ve formě digitálního eura, no tak bychom se touto otázkou určitě neměli teďka nebo neměli bychom to podporovat. To je stejný tak, jako že zakážou platbu hotovosti. To je přesně taky ono. Ano. To potom vám přesně zjistějí, kde jste platil, za co jste platil a už budete v evidenci, co je jim do toho, jak na to mají právo. Dneska, když do banky dáte platbu, tak tam musíte doložit, jaký máte majetek, co tohle je. A to přesně vidíte, tyhle jejich totalitní až fašistický, bych řekl, nástroje, které oni používají, jo, na likvidaci demokracie. Jo. Teď přeci jako co bankovní tajemství, co ochrana
dát soukromých a všechno tohle. Nedávno to vyhlašovali. My jsme to podepisujeme každou chvíli na ochranu soukromých dat všechno a oni z nás tahají přes banky a přes kde co, z nás tahají teda veškeré údaje o nás, aby přesně věděli, jaký máme majetek. Proč oni to potřebují vědět? Z toho mám taky trošku strach. A co oni potřebují vědět, co kdo vlastní? Co jim do toho? Co s tím udělají? Kdo to eviduje a co s tím udělá? Jo? Tak to zase vidíme, že prostě to je jeden z řady těch totalitních nástrojů, kde si chtějí nás otročit a ovládat, a to euro je taky jeden jako případ tohohle nesporně. Já jsem nedávno jsem četl vyjádření nějakého bývalého ředitele, já myslím, že České národní banky, jméno si nepamatuju, který říkal, že v současné době hovořit o přijetí eura je naprostý nesmysl, protože koruna je vůči euru nebývale silná, euro oslabuje a tam bylo také napsáno, že pokud bychom přijali euro, tak by to jenom uspíšilo ten náš ekonomický pád do propasti. Jo, takže tohle to můžou říkat jenom lidé, kteří jsou asi zaplaceni za to, aby zničili Českou republiku jako takovou. Já to jinak, pane Štěpáne, nevidím. No, to navazuje na to, co jsem říkal. Ano, tam přesně. Cíle zavedení eura jsou úplně, bych řekl, jiné, než to, co se deklaruje. Jo? Že tam tady, to je, jak je obvyklý v České republice, postavíte solární park jako za stovky miliard dotací, sítě nainvestujete a lokální na vývoz elektřiny a řeknete, že to je všechno kvůli komunitní energetice. Řeknete, že emise CO2 jsou strašlivě špatné a zavedete emisní povolenky, kterými vás ožebračí. Ta výše ty emisní povolenky, ty ceny za emisní povolenky bude stejně vysoká, jako je vlastní cena elektřiny, nebo i vyšší. Přitom s ní obchodují spekulanti. Naprostý nesmysl, že teda tu cenu, ty emisní povolenky ovlivňují spekulanti z celého světa. Si tam dělají, co chtějí, a měl to být nástroj na to, že emisníma povolenkama tlačíme ty dodavatele se špinavými zdroji, aby do ekologie investovali, aby je nemuseli platit tolik. No dneska je to úplně sprznělý, je to předmětem zneužívání, manipulace, a tak je to se vším prakticky okolo nás, takže to je dost situace zoufalá. No ono, čím víc takovýchhle věcí, jako teď už zákaz topení v krbech a další věci, jo, jedno za druhým, tak prostě ty lidi se naštvou a zrovna tak už nemůžete mít víc než 10 slepic, jinak už po vás jdou a musíte být v bůh jaké evidenci a nevím, co všechno udělat. No, to vidíte přesně, jo, o co jde. Zlikvidovat tady ty domácí chovy. Vozit karcinogenní kuřata, bůh ví odkaď. Jo, no, my to všechno víme, co to dělají a proč to dělají, to už víme. A navíc tady se jedná i o pěstování na svých pozemcích různé zeleniny a toho, protože to prosazovalo kdysi Monsanto, dneska to prosazuje koncern Bayer, a to, aby byl zákaz prodeje semen těch nehybridních, těch, které se dají normálně vypěstovat zase na semínka, ale aby se museli kupovat každý rok nová semína právě od nich, jo? Takže aby se jenom ty hybridy dělali, nebo jak já nevím, jak to jmenujou. To je všechno spěje k tomu, aby ten tomu člověku v Evropě zamezili jakoukoliv soběstačnost a jakýkoliv malý i pokus o soběstačnost. No jistě. Přesně tak, jako právo rozhodovat o sobě jim musí být odňato, budou organizováni, nakonec jim řeknou, kde budou bydlet, co budou dělat, kam budou chodit a kam nebudou chodit, co si budou kupovat a co si nebudou, to je to, co se bavíme, že nebudou ty platby v hotovosti, ale tohle všechno přes ty karty, jo. Oni zjistějí podle kreditu, jako to mají v Austrálii už a v Kanadě, že teda jim povolej
ten měsíc máš tolik a tolik bodů a když si koupíš salám, tak si už jako spotřeboval tolik a zbývá ti tolik, takže vlastně na konci měsíce si nemůžeš jít koupit ani chleba, protože už nemáš body. No, tak tento systém tady chystá ta západní civilizace. No. Ano, přesně proti tak. Proti tomu se staví BRICS, když to vemete, tak dneska ten proces je takovej, že Afrika vyhání všechny ty bývalé koloniální státy. To je teďka proces, že tak jako se spojily ty islámské státy arabské do jednoho a říkají, že oni, Evropská unie zahyne a oni místo Evropské unie jako založí Spojené státy arabské, totéž se chystá v Africe a bez západních kolonizátorů. Jo? Takže tyto státy se všechny spojí s BRICSem, to znamená, že s Ruskem, s Čínou budou mít 80% světových zásob ropy, uhlí, všeho, jo, plynu a zácných kovů a všeho dalšího. No a co potom udělá západní svět? No Evropa bude úplně bez surovin, Amerika ta je soběstačná v ropě, v plynu, ano, dobře, v uhlí teda, tak na to by jaksi přežila, ale taky chybí spousta surovin. No a hlavně oni stahujou, že jo, přes dolar, vlastně stahujou peníze z celého světa, kupujou si přes dolar zadarmo majetky po celém světě, přes jenom ten papír, který už nemá žádnou hodnotu, no a to všechno zmizí, jak bude ten BRICS, takže jako teď se můžeme těšit, že kombinace těch stávek v Evropě plus BRICS a takovýhle iniciativy občanský, jako se chystají po celé Evropě, včetně ČR, takže všechno to dohromady nakonec povede k tomu, že vznikne nový lepší svět, když si vemte, kdyby tady nebyla ta vláda těch 10 zmetků, bych řekl, nebo kolik jich je, tak a dostali se k tomu odborníci, ale skutečně, tak jsme za 2 roky z krize a bude tak dobře, jako bylo. Bude všeho dost, bude to zdravý, bude to levný, tak, jako to bylo. To není tak obtížný, to všechno zavinili politici. Naprosto cílenou, ano, svojí, je to cílené. Prostě destruktivní. Tak se k tomu musíme, vždyť nám to trvalo, vždyť si vemte, když jsme vstoupili do Evropské unie, to, co s náma provedli. Tak takto průmyslový stát, kde se vyrábělo všechno, tak Evropská unie jim určila, že budeme mít jenom montovny a sklady, tak jako za socialismu bylo, tohle výrobu předáte tam a do Bulharska, Rumunska něco, částečně, tak teď to je úplně, předáte úplně všechno, prodáte nám to, zprivatizujeme, zavřeme to u vás, převezeme si zařízení k nám, tady to nesmíte vyrábět u vás. Vy, váš cíl je, dělejte nám dálnice, i to děláme špatně, stavte nám sklady, my si tam uložíme, máte dobrou kolo, my si to tam uložíme, nic vám za to nezaplatíme, jenom tam budete mít emise z toho a na to jste dobrý, že jo, a montovny do toho, no? Nebo nic si nevyděláte. A toto naši politici schválili, proč? Protože dostali dotace za stovky miliard, který rozdělovali. Oni to udělali šikovně. Oni si podplatili ty politiky. Ano. Už od jak živá, od těch 90. let. Rozdělují dotace a nechtějí se toho zdát. Jo? Tak. Takže proto říkáme, tenhle politický systém už se přežil, už je neživotaschopný. Musí přijít na dobu určitou vláda odborníků, aby to dala dohromady na rok, na dva a potom normální demokracie těch stran zase, jako to bylo. Ale už pod nějakým, bych řekl, takovým odborným, taková ta přímá demokracie. Jseš politik, dostaneš se do vysoké funkce, tohle si slíbil, tohle si dostal za úkol, nesplnil, běž pryč. Ne, že 4 roky, běž třeba za 4 měsíce. Odvolatelnost politiků, je to tak, ano. Tak, to je ono. Tady nám poslala Olga Králová z Dobronína, jak jste hovořil o tom herci, nemohl jste si vzpomenout na to jméno, tak to byl prý Ondra Vetchý. Přesně tak, dneska jsem ho viděl. To bych do něj teda nečekal, jo, že... Já taky ne. Já použiju sprostý slovo, jo, mimořádně, moc to nepoužívám. Takhle si nasrat do huby. Proč to ten člověk dělá? Má to zapotřebí, aby si dostal filmu, aby dostal roli. Co pak nemá? Jo. Neměl by. Co to je tohle? Jako, jo. Přeci musí vědět, co se tady děje. Já když jsem se bavil právě i s těma různýma umělcema, že taky kolem nás jich je docela slušný počet, některý se k tomu přiznají, některý ne, jenom sympatizujou, že jo, tak on řekl, a teď my všichni už jsme na vaší straně.
ty umělci. A teď se tam vyskočí takových pár takových, teď to je stejný, jako když byla charta, anticharta a tohle, že tam najednou vyskočil ten umělec a přečetl tam, jak prostě tady ty zločinci v tom socialismu něco dělají špatného a že on s tím nic a ta, tohle nesmíme, jo. Jo, prostě to je něco podobného, ten výraz, jako jsem řekl. Jo, tam to dostali za úkol, no tak teď to je zase dostali za úkol asi. Já se nějak neumím vysvětlit, přeci co to plácá za nesmysly. Víte, co to vykládá za blbosti. Víte, přeci musí vědět, tak ať přijde ke mně. Já furt vyzývám ty fialové odborníky. Když jste takový frajeři, přijďte, pojďte si to s náma rozdat do ČT. Přijďte, pánové. To neudělej. Když máte pravdu a natrváte. To jsou takový zbabělci. Nikdy nepřišli. Naposledy ten Jonáš, ten zmetek. 22krát zvýšit daň z nemovitosti. Tam ježiš, volá redaktor televize. Víte co, já vás dám dohromady, to bude bezvadný. On vždycky přišel, pan Jonáš. Já říkám, ale pane redaktore, tentokrát nepřijde. Jsem tam já a on asi bude vědět, co já si myslím o tom jeho názoru. Ten vám nepřijde. Ne, ne, to on přijde. Druhý den mi volá a říká, pan Jonáš řekl, že nemá čas a nikdy nebude mít. Tak víte, no, tak oni tomu věří, co říkají, že se bojí se ukázat a obhájit to. A tady vidíte, že to je celý prolhaný, protože kdyby to nebylo prolhaný, tak oni by museli přiznat, že existujeme, že máme návrhy, které jim 2 roky posíláme, kde dokazujeme ty stovky miliard za rok, které bychom ušetřili a jak bychom to ušetřili, to všechno, jako jo, ale oni dělají, že neexistujeme, žádný návrhy jsme nedali a pokračují ve své likvidační politice. Protože to mají za úkol. A teď už je politický přes toho pana Lipavského. To je strašně nebezpečný, co ten člověk udělal. Jako to může být takový, proto jsme se tak vyděsili, že říkáme, tak to už ne teďka, jo, už se nebudeme věnovat jenom ty naší ekonomice, ale tomuhle se taky musíme věnovat, protože to je něco šílený, jo. Je to nebezpečné. My jsme byli vždycky demokratický, míromilovný národ až moc, jo, když si to vemete, Češi jsou asi nejtolerantnější stát v Evropě, podle mě, co jsem taky celý svět, i teda z hlediska pracovního a podobně. To nikde není tak tolerantní jako u nás. Sice brbláme nebo tak, jako, ale to je strašně tolerantní vůči všemu a tak dále. Jo. To nikde jinde tak moc není. Jo. A oni z nás udělají tohleto, teda ten Lipavský, který má podporu 0,01% v této republice. Tenhle člověk si dovolí něco takového. Jménem celého národa. To nemůžeme připustit. Tak, tady je zajímavý dotaz. Dobrý večer. Chtěla bych se zeptat pana Štěpána, kde v Evropě vidí nejlepší budoucnost pro normálního člověka a prožití. Přemýšlíme o odchodu z České republiky. Děkuji za odpověď. Ptá se Kačka. No tak, já myslím, že je potřeba tady zůstat a bojovat, jo? Že to je přesně ono, proč jezdíme kupovat do Polska a do Německa místo toho, abychom to tady vzali do rukou a měli ty ceny, které jsou v Polsku a Německu u nás. Proč? Je to tak jednoduchý. Jako je to přesně podle toho hesla, jak v tom novým Jičíně se mi strašně líbilo, že tam ten jeden říká, nebo tak říkají, já sám nic nezmůžu, říkají miliony lidí. To je přesně ono. Miliony lidí říkají to sami, já sám nic nezmůžu, ale nespojí se. A jsme u toho znova, jo, takže já nevím, no, já myslím, že doba na odchod všude je něco. Já třeba, když bych to tak bral, tak z těch států takhle přijedu do Španělska, nejsou tam ukrajinský vlajky, nikdo tam v televizi o Ukrajině nemluví, jsou tam taky ukrajinský auta, nikdo si jich nevšímá, je to v pohodě. Lidi jsou absolutně v pohodě, absolutně v klidu. Inflace je tam 2%, plyn nakupujou z Alžíru za 4 koruny, ne za 20 jako u nás. Jo. Prostě a jejich král říkal, no až mě v Evropské unii naštou, tak půjdu k Brixu. No a je to. No takže to bych bral, že jako jeden příklad teda něčeho takového, že jako všude je něco, taky jsou tam různé skupiny a různé pokusy, jak toto nějaké vyvážené, víte, jak to tam je.
takový ty baskové a podobně, že jo, tak jako taky jsou tam nějaké problémy, ale v principu, a je to tam asi stejně drahý jako u nás, ale jsou taky určitý části Itálie, kde dávají baráky zdarma a tak, ale já bych to bral spíš, že já jsem si to udělal taky tak, že jsem si takhle v cizině pořídil barák s tím, že kdyby opravdu došlo k tomu, že už bych byl úplně otrávený, že ty lidi nemají o nic zájem, prostě oni chtějí, aby tady je někdo zničil a nechtějí se bránit, nechtějí přemýšlet, proč by to dělali. No tak pak tam půjdu, ale neznamená to, že trvalé. No. A takhle si myslím, uvažuje spousta lidí. Jednak jsou to uložené peníze, když něco bude s korunou a v takových státech jako Itálie nebo Španělsko je to za třetinu cenu než u nás. Je prostě dům tam, seženete, já nevím, 3 pokoje, 2 koupelny za 3 miliony, 15 let starý třeba u moře, jo, tak si to porovnejte. Jo, takže pak jsou tam i nějaké takové, že když máte nějaký takový formulář, že jste jako napůl jejich, tak máte nárok na různý takový slevy a něco. Jo, ale jako já bych tam nějak trvale moc nemohl, protože je to jiná mentalita, je to všechno, ale jsou jiný. Prostě ta krajina je jiná, jo, a všechno, i když tam je spousta zábavy, tak si tam zajedu někam třeba 10x za rok, když mě to štve na týden nebo na 3 dny, jo, když je to kousek, 2 hodiny letadlem nebo tak, ale jako já nevím, kdo si tam zvykne, já bych asi měl problémy. Já myslím, že nic nám nebrání, aby jsme si tu budoucnost tady vybojovali, teď před Kriste pane, jako je nás dost, dneska už 11 milionů a jenom jde o to, jak si sebrat trochu odvahy a jsou pryč, no, ale zatím se do toho lidem nechce, kdybychom udělali nějakou demonstraci, jako jsme dělali v tom září 120 tisíc lidí, no tak tam přijde 20 tisíc lidí a 2 miliony se na to bude dívat televizi a bude se bát. No. Tak, to je pak těžký, že jo, něco změnit. No, to se pak s váma nikdo nebaví, ale když to tehdy bylo v září, tak už byly ohlasy od politiku Ježišmarja, jestli se to bude opakovat ještě jednou, tak bude muset změnit vládu, že jo. A koho byste chtěli vy do vlády? Jo, už to bylo až takhle daleko, jo. No, že lidi nepřišli na příští demonstraci, nebo přišlo 20 tisíc, no a říkají, no proč bychom se s váma bavili? A o přesně tak, ano, přesně tak. Mám tady další SMS-ku. Vážení pánové, nejdříve vám přeji hlavně zdravíčko v novém roce. Děkuji vám za super pořad a hlavně děkuji za to, že snad dokážete vaší pravdou několika lidem otevřít oči. Jeden nechápe, co zde ještě je za bedněnců. V Německu na tom nejsou tak zlé jako u nás. A již blokují silnice a stávkují. Nevím, na co zde ještě čekáme. A jestli nám ta naše šlechta s tím komunistickým velitelem zařídí ještě euro, to se budeme divit. Pánové, mějte se hezky, držte se a hlavně vydržte. Potřebujeme vás. S pozdravem Zdeňka Gertlová, Plzeň. No, já myslím, perfektní komentář. No, ano, vidět, perfektní, paní. Paní Gertlový, to všechno se dalo dohromady, pospojovala si to, všechno, co se děje, a vyvodila si naprosto přesný závěry. No. Je to tak, no, jestli takových lidí je hodně, jako je ona, tak to dokáže. No. Jestli těch, jak říká, zabetněnců bude 70%, tak to nedokáže. No. Tak na to musíme pracovat. Tak já jsem tady měl ještě jednu SMS, ona se mi ztratila, někam se mi za to, tak se k těm raketám, to ne, co tady, ne, to už jsme taky probrali, mně se tady ztratila jedna SMS, to zmizelo. Jo, tady. Dobrý večer, do kupování německých jaderek bych se moc nehrnul, aby to nedopadlo podobně, jak dopadly na hnědouhelné elektrárny, které západu dodávají elektrickou energii a platíme emisní povolenky. Jaderky dnes neplatí, ale co v budoucnu? Zelení v Evropské unii vymyslí, co v budoucnu zelení vymyslí, to se vůbec neví, píše Tomáš z Vysočiny. No, já myslím, že tato doba už je pryč, že celá Evropa jde na jádro, jo, v podstatě všude, do každého státu, kde se podíváte, přichystají projekty jaderný. Nemyslím, že to je úplně nejlepší, že by to měl být základ energetiky,
Mělo by to být něco podobného, jako je to u nás, že třeba 30-40% elektřiny vyrábět z toho jádra a zbytek jiný zdroje, takový vyvážený mix všech zdrojů energie, jako třeba i když máme uhelné elektrárny, které jsou ocířené a jsou tam i filtry na ten rakovinotvorný prach a je tam bohuví co vybudované za miliardy, které jsme prácně 10 let tady investovali miliardy a miliardy a my je teďka zavřem, když už tak neškodí zdaleka, tak ty dobré zdroje uhelné bychom měli zachovat toho soláru úplný minimum. Plyn je tady taky, teď má účinnost. Oni chtějí zakázat i ty kondenzační kotle v domácnosti, no, který povinně musíte instalovat, když chcete plyn. 95% účinnost. A místo toho dají paropliny, které vyrábějí elektřinu, které mají necelou 50% účinnost. Jo, to prostě vidíte, ten tlak na tu ekologii. O co jde? Vůbec nejde o to. Všechno musí jít na elektřinu, protože tady to ovládají solární baroni a různí lobbysti, kteří z toho mají prachy. O nic jiného nejde. To je všechno za tou ekologii. Jo? Takže já myslím, že to jádro budoucnost má. Teď Poláci chtějí stavět teďka nově, který nikdy neměli jádro. Nemají tam jedinýho odborníka. No tak nám je určitě přetáhnou a postaví ty bloky, ač je nikdy nestavěli, za polovinu nebo třetinu té ceny, za kterou se to postaví u nás. Pokud tady vůbec něco bude. Jo? Protože tam jsou národně zaměřený, takže tam nějaké ty provize a takové, to asi tam moc fungovat nebude. Takže to skutečně udělají něco jako dálnice a všechno, co dělají, tak prostě s tím národním vědomím se to dá dělat za polovinu, za třetinu ceny než u nás. No, takže když je to takhle, tak potom jako Westinghouse, který už dávno není americký a nic neumí, tam nejsou žádní odborníci, dáte to Westinghouse a ten si objedná Rusy na to tajně, aby to udělali za ně. No. No, takže to bude jenom takový zase zprostředkovatel, který nám zvýší cenu. Přesně tak, přesně tak. Ani cizího, jo. A neumějí to, takže jakou chtějí dát garanci? Vláda žádnou po nich garanci nebude chtít a penalizace žádná v těch slouvách na ně. Jsou to Američani. To si nesmí dovolit. No, takže, ale jako Poláci to dokážou, že teda se to obhájí, bude to za polovic, takže tady budeme mít dvě jaderné elektrárny, něco postaví třeba Slováci, Maďaři, všechny tyhle státy, i západní státy, všichni jdou na jádro, ale nějak tak rozumně, aby to nebyl nějaký základ energetiky, aby to zas přeci jenom to bezpečí není na 100%, jako víme, co se stalo ve Fukušimě nebo tam na té Ukrajině, Černobyl, že jo, víme to na paměti, že to nesmí být základ energetiky, ale jenom doplněk, no. Ale dokážem z těch jiných zdrojů to vybudovat. Ale rozhodně si myslím, že nedojde k tomu, že by někdo zakázal jádro. To už je pryč. Tak a tady nám napsal ještě opět Petr S. A to bylo na to, jak jste hovořil, pane Štěpáne, o tom, že je lepší tady zůstat a neodcházet. Tak on napsal přesně zůstat a bojovat. Tato země je naše a jinak to nebude. Píše pan Petr S. A já bych mu dal za pravdu, protože to je skutečně, ta země je naše. A bychom si ji neměli nechat ukrást. Kdy teda se mi vyprávěl jeden kamarád, že když seděl takhle na Petříně a koukal na ten hrad a byl květen a kvetlo to a byl tam s ním arabský šejk, protože Arabové docela milují Českou republiku, jo. Tak se tam šel a on si tak jako se s ním povídal, ale z nějaké královské rodiny a státu. A on mu říkal, víš co, já nevím, jak se jmenoval, Izmaeli, co jsi takovej smutnej. On říká, víš, já když se podívám na to, jak vy to tady máte, vždyť ta vaše země, vy tady máte řeky, vy tady máte kopce, vy tady máte hory, tady máte lesy, vy tady máte vodu, vy tady máte řeku, vy máte všechno. Vy tady nemáte vedro, vy tady nemáte jedovatou havěť. Jo? A když já se teďka vrátím domů a tam teda je jenom ten písek a pod tím pískem jediný, co je ten černý hnus, kterýmu se říká ropa a tam já tak zase půjdu a těch 50 stupňů, já z toho mám deprese a říká, víš co, já bych vám nabídnul, já bych to tady koupil. A ten můj kamarád mu říká, a to by si koupil tu Prahu? On říká, ne,
Já koupím celou Českou republiku. Já se domluvím se šejkem Kuvajtu a Saudské Arábie a Jemenu a se všema, ale my se složíme a my to koupíme. A já už si teď nepamatuju tu cifru, ale kdyby to za tu cenu, která je cena obvyklá, prostě za metr řekl, tahle půda má tuhle hodnotu, tak já bych za to dal tohle, tak jako to je obvyklý, tak to vypadalo, že jeden každý obyvatel ČR by dostal 100 milionů korun. Ale prodali bychom všechno. Jo? On říká, přemýšlejte, my vám to dáme. Já říkám, no ale kam půjdeme bydlet? Že jo? To půjdeme bydlet k vám? Tam budeme dělat s těma penězma. Jo? Koupíme si velbloudy a budeme tam kutat tu ropu. Jo? Proto taky souhlasím s tím, že když se podíváte od Jižní Moravy, že jo, Severní Moravy, taky je tam, jsou tam krásný kraje, tam se teďka taky často Jižní Čechy nádhera, Střední Čechy, Východní Čechy, historický Jiráskův kraj, Severní Čechy mají svoje kouzlo. Když se podívejte, každý ten kraj je originál, který nikde není na světě. Ať už teda bych řekl tím tvarem té krajiny a všeho, jo, historii, když zajedete 2,5 hodiny autem a na Jižní Moravě je úplně jiný svět, ty lidi se chovají úplně jinak, mají jiný zájmy, jiný chování. A tak je to v každém tom regionu, zase jdete do západních Čech, tak dále, tam těm chodům a tohle všechno. Jo, to je prostě, nebo v těch, ty Budějovice, teďka ty vánoční trhy, jak jsem tam byl dvakrát, byly vyhlášeny to náměstí Budějovicích jako nejhezčí v Evropě. Nejlíp nazdobený, teď to bylo tak nádherný uprostřed kluziště, okolo všeho stánky a všechno a hrála muzika, jo, a tak dále, nádherný baráky, to náměstí, no úžasný, jako, z toho musí být, a ty cizinci, když přijedou do Prahy a teď vidějí ty uličky a procházejí se, kde to mají, kde to nikde nemají, no a my to tady prodáme někomu, teda, kdo to dostane zadarmo kvůli 10 zmetkům, který nikdo nevolil prakticky, jo, protože se prolali v té vládě. No tak asi stojí za to bojovat, i kdyby nás měli zavřít, jo. Což už jsem jim taky říkal, když si tak myslíte, tak já půjdu k soudu a přesvědčte mě tam, osuďte mě za ty moje názory, jsou odborní. Tak tam postavte takový oborce, který to se mnou proběhá, řekne pan Štěpán, že... Pane Štěpáne, ale půjdu k tomu soudu. Tak by to u toho soudu nefungovalo. Na to vemte jet, já to mám za sebou. Protože ten soud je předem rozhodnutý, jako soudí, a vůbec vás nenechá mluvit, vůbec vám neveme žádný argument na vaši obhajobu, nepřipustí ji, jo, a můžete tam sníst všechny možný důkazy, on řekne, že se o tom nebude bavit a že když budete pokračovat, že vám veme slovo. Věřte tomu, současné soudy nejsou soudy, jsou to jenom odsuzovači předem dohodnutých trestů. Já to zažil na vlastní kůži. To párkrát, jako, jo, ne v té věci jako vy, to vás obdivuju, že ještě máte takový nervy a odvahu teda, ale jako, ale taky už jsem si zažil něco u těch soudů a viděl jsem, jak je tam důležitá pravda. To je to poslední, jak mi říkal kamarád, hlavně nesmíš mít pravdu, to nevyhraješ. Ano, přesně tak tam. Takže, ale ono to není tak všude, jako jo, ty naši... Já doufám, že se to změní. Ty lidi, kteří jsou postižený tímhle režimem, jo, a tak dále, tak oni vyhrávají i 90% spojů. A to jsou ti, kteří sestavili to trestní oznámení. No. Ti právníci, jo. Takže, a oni hájí přesně takovýhle naše lidi proti těm nepravostem, který teda někdo po nich jde, odsuzuje a tak, no. Ale no tak, řekl bych, mění se to k lepšímu. Ty bych to srovnal se situací před půl rokem. Jsme na tom mnohem hůř ekonomicky a politicky, ale jsme na tom mnohem líp, co se týče takového toho, naučili jsme se, máme ten vzdor, máme už to sebevědomí, víme jak na ně. Oni se bojejí, oni jsou to ustrašení králíci, kteří jsou držení vojskem, policií, justicí, jo, vším tímhle teda totalitníma všelijakýma nástrojema, jo. To je drží, ale jinak mají hrozný strach, oni už se opravdu bojejí, to už člověk slyší z blízkosti těch politiků, jak se jim třesou ruce a oni jsou asi nadopovaní, on taky se říká,
že mají ty mozky vymité, že jsou to psychopati, jo, kterým chybí ta naše vláda, že jim tam chybí vůbec ty centra slušnosti, sociálního cítění, ale takové ty odbornosti, že už jsou úplně ohlouplí, jo, že jsou to už řízený loutky vysloveně jenom. Pane Štěpáne, budeme muset končit, máme už po 9. hodině. Už by nás zavřeli, kdybychom pokračovali. No, to ne, ale čeká další pořad, další studio. Jo, dobře. Takže děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase určitě za nějaký čas ozvu, abychom si to zopakovali, protože já bych rád, aby to vaše hnutí opravdu uspělo, protože je potřeba, aby v tom té sněmovně nebyla jenom osamocená jedna jediná partaj, ale aby tam měli nějakého parťáka taky. Takže... No, já doufám, že těch stran tam bude víc, že se prosadí i další, aby se to tam nějak dalo dohromady a prostě ty lidi musí opravdu podporovat ty strany. Když už třikrát špatně volili a sežrali jim ty sliby, ano, třikrát. Jestli udělají po čtvrtý tu samou chybu, tak už bude po nich. Takže přesně, se budou muset zpamatovat. No. Takže tak jo, tak děkuji, mějte za pozvání. Se moc hezky. Dobrou noc a do nového roku od nás od Svobodného rádia hodně zdraví, štěstí a spokojenosti a pevné nervy, pane Štěpáne. To. Tak to taky potřebuju. Občas to na mě taky dolehne, se přiznám, to, co se děje. Ano. Tak jo, tak děkuju nápodobně. Dobrou noc. Tak vážení posluchači, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Vladimírem Štěpánem. A zítra tady bude jiný rang, bude taky odborník, bude to bývalý ministr vnitra pan Martin Pecina. Takže zítra od 19 hodin se budeme bavit o té bezpečnostní situaci. Ode mne ze studia BT je to všechno, já se s vámi loučím a přeji vám taky dobrou noc.